Adam! A Eva! Evičko, tak co? No byla jsem na tom očkování. Bolí to, no. Rameno mě bolí. No ale jsi naočkovaná, takže to je dobře, víš? Tak nešahej mi na to, prosím tě. To bolí. Co jsi tady dělal celý den? Já nic, tak jsem... Jak nic? No nic. Jak nic? Co? Počkej, ukáž? Ne, Evičko, prosím tě. Cože, ty prase?